Vítám vás při novém videu na kanálu Top Zajímavosti. V dnešním videu si ukážeme znepokojivá videa z Dark Webu. Předem vás upozorňuji, že některé videa nejsou pro slabé povahy. Ještě před začátkem videa vás chci poprosit, abyste teď hned šli dolů, klikli na odběr kanálu a také na zvonek, protože každý den vychází nové zajímavé video, tak ho prosím nepropásněte. Tohle video ukazuje muže, který podle všeho lidské maso. Dle příběhu se tvrdí, že byl zajat mafií, která následně zabila i jeho rodinu. A poté byl donucen sníst jejich ostatky, jelikož trpěl hladomorem. Poté co dojí, jeden z mafiánů ho následně praští do bezvědomí a později je zabit. Další video je točené v budově, kde můžete vidět dívku, která se tam pravděpodobně schovává před lidma, který ji chtějí zabít. Proto i tak vidíte zabarikádované dveře, později ukáže na kameru karton papíru s nápisem mám jídlo jen na 2 dny, ale není voda. Jestli mě někdo vidí na internetu, přijďte, pomozte mi. Později s pláčem někoho uslyší, že se někdo pokouší vypáčit dveře a chce se k ženě dostat. Poslední video zachycuje člověka s maskou, který říká čísla například 4, 7, 9. Ale spíše šlo jen o děsivou představu z pohledu černého pozadí s maskou, která obecně nahání hrůzu. 9, 5, 4, 1, 7, -1, 1, 9, 5, 4, 8, 3. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud možno napsat komentář a můžete tomuto kanálu dát odběr. Děkuju vám za neskutečnou podporu, jsem na tomto kanále pár dní, jakožto daber a čtu samé skvělé komentáře. Děkuju vám. Tak příště, ahoj.